Už po páté diskutovali školáci z Kopřivnice a místních částí o problémech našeho města. Nejvíce si přejí opravit centrum před kulturním domem, z kterého by chtěli mít oficiální náměstí. Stále více zdravých měst se v současné době snaží zapojovat do veřejného dění všechny generace, včetně mladých lidí. V našem městě s tím máme 5letou zkušenost a poslední setkání mělo doposud nejvyšší účast. Dětského fora se dnes zúčastnilo 50 zástupců základních škol v Kopřivnici plus aktivní členové dětského zastupitelstva. Ve školách je vlastně vybírali jakoby z těch aktivnějších, kteří se rádi zapojují, kteří obecně jakoby mají povědomí o Kopřivnici. Mladí lidé byli v pátek 21. dubna na radnici rozděleni do 5 skupin, z nichž každá měla své téma. V něm přítomní navrhovali, co by se v dané oblasti mohlo vylepšit. Nápady od jednotlivých stolů poté zástupci prezentovali ostatním spolužákům. Mezi účastníky byla část teenagerů, kteří na fórum chodí pravidelně a dle jejich slov má akce smysl. Já si myslím, že to určitě význam má. Já už tady sám jsem třetím rokem a vím, že některé návrhy, které tady padly, už se i zrealizovaly. Fórum význam má, protože hodně návrhů, co tady padlo, tak už se zrealizovalo, lidi tady mají skvělé nápady a myslím, že se budou realizovat i dál. Na nezávislost a průběh celého fóra dohlížel předseda Národní sítě zdravých měst. Právě tato organizace vytvořila před časem metodiku zapojování mladých lidí do veřejného dění. Dnes má možnost vidět, jak děti a mládež v Kopřivnici dokáže vyjádřit své názory, dokáže vymýšlet aktivity a pro město Kopřivnici je to určitě velmi důležité. Je potřeba mladým dát slovo, mají velmi skvělé nápady, možná někdy i takové, na které my jako dospělí bychom nepřišli. Po prezentacích všichni přítomní dávali hlasy nápadům u jednotlivých stolů, které je nejvíce zaujaly. Do finálového hlasování vždy postoupily dva nápady s největším počtem označení a vzniklo tak závěrečné desatero. V posledním výběru dostala největší podporu oprava centra města a školení pro učitele na řešení krizových situací mezi žáky. Závěrem bylo 10 problémů, které děti vybrali, z těch 10 vybrali 2 top. A ty pak budou prezentovat 3. května na velkém veřejném fóru, které jsme letos nazvali Plánujeme společně a na které bych vás chtěla všechny pozvat.